Nemůžeš. Ne. Ty vole, je to možný, dneska je to nějaký začarovaný. Nejde, no. Já ruším signál. Nebo kus tlačenky. Jdi do prdele. Refrén je... A i tak jsme stále frajeri. Tak jsme stále frajeri. Tak dneska jsme chtěli mokro. Objednali jsme si kropičku. A normálně začalo pršet. Takže kropičku ani nepotřebujeme. To zamokne všechno a bude to. Tak, kamera na začátek. Na kolejí. Pardon, ještě. Akce!